strana 40 cvičení 2c přečteme si zadání narysujte přímku x a vyznačte bod d bod d leží na přímce x na přímce x sestrojte pomocí kružítka body e a f které budou mít od bodu d vzdálenost 4 cm tak tohle to vypadá, že podobné úloze B, jenom tady máme danou vzdálenost, která má být od bodu. Takže náčrtek. Tentokrát je zde přímka x, bod D, který leží na přímce x, ale pozor, bod E i F, E i F, Budou od bodu D vzdáleny 4 cm. Čili tady už to musíme přesně. V, v úloze B jsme to řešili tak, že když jsme hledali ty stejně vzdálené body, že jsme narýsovali kružnici a ty body. Kružnice K byly stejně vzdáleny. A teďka vlastně my musíme narýsovat kružnici, která má daný střed, to je jasné, ale má i daný poloměr. Takže jdeme na to. Konstrukce pravítko, tak trošku to roztáhneme, tak narýsujeme přímou čáru, pojmenujeme x a už máme přímku bod d. A nyní vlastně já si musím to pravítko vzít ještě zpátky, protože beru kružítko, do kružítka tu požadovanou vzdálenost těch 4 cm. Tak, roztáhnu, rozevřu krožítko na 4 cm. Tak, pravítko dám pryč. No a teďka, jestli se mě to protne, jestli jsem udělal dostatečně dlouhou přímku. Jo, výborně, i s náčrtkem se mi to protlo. Tak, tady je narýsovaná kružnice k. No a zde je průsečík bod E, který má vzdálenost od bodu D 4 cm a ještě bod F. Tak, můžu si vzít pravítko, zkontroluji, 4 cm, 4 cm, výborně. Takže zápis. Tak určitě si zapíšeme, co jsme narýsovali tu kružnici K se středem D a poloměrem 4 cm, ta byla důležitá, a potom, že se nám podařilo, že délka úsečky ED rovná se délce úsečky FD, no a to se vlastně rovná kolik? 4 cm. Takže pokud potřebujeme, od nějakého bodu získat jiné body, které jsou stejně vzdálené, tak musíme použít kružnici.